Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel. A vítám vás vlastně u posledních vystřižených scén, na které se podíváme. Ty jsou z Harryho Pottera a Relikví smrti část 2, což je teda poslední díl, na který se společně nějakým způsobem podíváme i z tohoto hlediska. Já si myslím, že zatím nejzajímavější nebo nejvíce vystřižených scén bylo z druhého dílu, tam jich bylo opravdu hromada a bohužel tady už máme jenom 6 minut a 33 vteřin vystřižených scén z druhé části Relikví smrti. Jsem zvědavý, co tady vynechali, myslím si, že ta druhá část byla zpracovaná o něco lépe než ta první. Některé věci samozřejmě nekorespondují úplně s tím originálem, ale jak jsem říkal, ono to hodně vychází z toho, že šestku totálně domrvili. Takže jsem zvědavý, co nám tady filmaři nechali navíc, nebo naopak vystřihli. No prostě se pojďme podívat na poslední vystřižené scény. A jelikož je to poslední epizoda, tak si myslím, že bychom pro ní mohli zvládnout alespoň 3000 lajků, bylo by to super. Takže pokud mi chcete udělat radost, tak tam hoďte like, pokud ne, tak samozřejmě koukejte i tak, já se vás vůbec lobit nebudu, pojďme na to. Tak, už podle vlášku tuším, co se bude dít. Je to určitě mnoholičný lektvar. V Lasturové vile. How will we know what it is when we get in there? Horcruxes can be anything. I'll know. Jo, tohle je třeba věc, kterou vlastně oni samozřejmě nevěděli, jestli tam bude Vitéal ten pohárek, o kterém tušili, že Vitéal je. Ale právě toho se Harry bál, že on to samozřejmě nevycítí, jo, v knihách on nevycítí Vitály, jo, není to tak, že by poznal Vitály, protože kdyby to tak bylo, tak našel diadem už v šestce a našel by medailonek už v pětce, kdyby ty Vitály cítil a poznal, že něco takového je. Sice by nevěděl, že jsou to Vitály, ale nějak by jakoby to cítil, protože oni reálně v pětce, když objevili ten medailonek při úklidu Grimaldova náměstí, tak oni ho měli všichni v ruce a nikdo ani nepoznal, že by v něm byla nějaká temná síla. Jo? A diadem to samé, to už o Vitálech věděl, když na ten diadem vlastně narazil v komnatě nejvyšší potřeby, když šel schovat učebnici, takže tak. Takže jo. I don't know how to explain it. But I'll know. To samé i Voldemort nevěděl, že Vitály jsou ničeny. This is the closest I could find to what you described. Perfect. Thank you, Fleur. Vlastně Fleur s Billem vůbec netušili, co mají v plánu. You're leaving, aren't you? In the morning. And Griphook? He's coming with us. Listen, I know goblins. Toto je celkem důležitá scéna. If you struck any kind of bargain with Griphook, you must be exceptionally careful to live up to it. If you don't, he won't be forgiving. Tam to varování bylo trošičku jiné, protože oni vlastně mu tam říkal, že skřetové spoustu věcí berou úplně jinak než kouzelníci. Tím pádem vlastně ta jejich dohoda vlastně vůbec nemusí být tak, jak oni si přáli. Tady leží doby svobodný skřítek. Jak to už je... Buď je to teda ještě to odpoledne, nebo je to scéna s předtím. The sky is lost a star. My father used to say that when a child died. Funny how Mr. Dobby knew exactly where to find us. That's funny. Tak my samozřejmě víme, že ho tam poslal Aberforth. Hogwarts. It's not the place you left, you know. It's not the same. Tady je to teda udělané tak, že ona se do Bradavic vrátila, což ale tak nebylo. Ona přišla až vlastně na zavolání Neville a tak. Že vlastně přišla až na pomoc, pokud si dobře pamatuju, Brumbálově armádě a obráncům hradu. What do you think? I wouldn't know you if I didn't know you. Vlastně Rona takhle očarovali, aby vypadal jako nějaký random kouzelník, protože se jim zdálo to jako nejbezpečnější, že z něho udělají prostě nějakého v uvozovkách cizince. You're gonna think I'm mental, but more than once when I've looked into it, I think I've seen Dumbledore. Bloody hell, that's a sight. Well, how do I look? Hideous. To tam tak bylo, že oni vlastně ráno chtěli zmizet.
from the Order. The Order's finished. You know who has won. Whoever says otherwise is fooling themselves. We need to get into Hogwarts tonight. Your brother gave me a job today. Did he now? Nice job. Easy. No, I reckon not. Piece of advice. My brother's dead. Unless you fancy joining him. Tohle je škoda, že mi nechali ten příběh. Prostě tady tuhle scénu jsem viděl a myslím, že by to mělo být příběh vlastně té Ariany, jeho jejich sestry, no. Because it was the people my brother cared about that tended to get hurt. Aha, já si myslel, že to, nebo možná bude ta scéna ještě zvlášť. Já mám pocit, že byla scéna, kde on to fakt reálně víc popisoval. Aha, tak ne. Jo, tak to jsem si asi jenom dostal do hlavy, že tam ta scéna byla prostě. Tohle je zase ukázka toho, jak to chodí v Brdovicích, když jsou tam Kerovovi. Hezky, jak se tam ten Harry vetřel. Jo. To je Amicus a jehosestra Alekta, kteří vlastně dostali na starosti obranu proti černé magii a ona studium Moodle. Ale otočili to prostě vlastně pravý opak tady těch předmětů. Boom, Finnegane. Seamus! You do know what you're doing, don't you? Boom, Finnegan. Já, to už je začátek bitvy. You shouldn't have! It's Teddy who needs you. He'll sleep till dawn and snore like his father. It's you that needs me tonight. Bohužel ani jeden z nich tu bitvu nepřečkají, no. Remu se mi bylo líto, tyjo, v knížce strašně moc. A tak tuhle tu scénu jsem viděl, tahle je dobrá. Vlastně zmiozelské studenty zavřeli, protože chtěli Harryho, někteří z nich, že jo, předat pánovi zla. Ale většinu studentů evakuovali. Tohle je trošičku chyba, přemístěl v Bradovicích se samozřejmě nedá. A to ani v této době se nedalo, si myslím já. OK. To je jako další scénu teda. Tak, vidíme, že tady to trošku ta grafika není úplně dokonalá, že to byl asi jenom nějaký model. Že to není dodělané ta scéna. It'll just ruin it. Oh, bože. To je všechno? Yeah. Já mám přitom tenhle díl fakt rád. Jako líbí se mi, že tahle ta scéna tam byla, tahle byla dobrá, jak se tam Hermiona zjevila v kůži Bellatrix. To je škoda, že ji tam nedali. Já jsem byl přesvědčený, že existuje scéna, kde je celý ten Arianin příběh popsaný. Ale možná si to fakt pletu, protože jak říkám, mám prostě naposlouchané ty audioknihy a tak dále, že jsem si prostě jenom sugeroval, že ta scéna tam byla celá a přitom tam bylo jenom tady to vlastně, což on Aberforth řekne, ale přitom on tam působí v knížce jako člověk, který se úplně vzdál a už prostě není šance vyhrát, ale přitom samozřejmě jim celou dobu pomáhá, právě on vyšle skřítka, doběho za nima do sklepa a právě díky němu vlastně oni se zachrání, takže samozřejmě on naději pořád taky v srdci měl, jo, ale škoda, že tam ta scéna není celá. Jinak ale obecně tady z tohohle chápu ty vystřížené scény, ať už tuhle tu s pochodem studentů, ať už možná tohle to tam mohli možná zanechat tenhle ten moment Remuse s Nymfadorou. To si myslím, že je trošku škoda, že tam aspoň nenechali takové vlastně jejich poslední rozloučení. Ale naopak vidíme, že tam v pozadí stojí Freda George a na ně tam záběr je, jak čekají vlastně na začátek té bitvy. Taky tohleto zavření studentů celkem chápu, že tam s tama vystřihli. A tady ten úprk před tím špatně ještě CGI udělaným hadem. Vidíte ty kostičky tady, že nemají dořešený. Jo, prostě, že samozřejmě ta scéna není hotová, tak tohle je jenom nějaká pracovní verze. Had vypadá, jak kdyby prostě film byl z roku 2000,
nevím, kdy 11 a had byl z roku 2000 v CGI nebo nějaké hry. Vystřížené scény mám za sebou, dámy a pánové. Tahle ta série končí tímhletím krátkým dílem. Bohužel zrovna do posledního dílu nám moc vystřížených scén nenechali, takže to je vlastně ode mě už všechno. Já doufám, že jste si sérii vystřížených scén užili, pokud jo, tak mi samozřejmě můžete dát like a odběr. Pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel, třeba se na podobné scény podíváme v rámci fantastických zvířat. Ani nevím, jestli nějaké existují, třeba ano. A já budu hrozně rád, když se uvidíme u nějakého dalšího videa na tomto kanálu.